Mini pivovar Volt je místem, které navázalo na bohatou historii jabloneckého piva. Jeho sládek Martin Palouš ale i přesto vaří podle moderních trendů. Ve svém portfoliu má pivovar 30 piv, mezi nimiž figurují jak ležáky, stauty, tak i navoněná svrchně kvašená piva. Volt se chlubí krásným prostředím. Je situovaný těsně vedle lidově řečené jablonecké přehrady. Ta je oficiálně známá pod názvem Přehrada Mšeno. Tuto krásnou stavbu postavila mezi lety 1906 až 1908 pražská stavební firma Franz Schön. Zajímavostí je, že Mšeno patří mezi největší přehrady svého druhu ve střední Evropě. Pivovar teda vznikl v červnu 2017. Já jsem tady v pivovaru vlastně půl roku na to, znamená od ledna 2018, a samozřejmě jak vznikl, tak byla to parta zdejších investorů, podnikatelů, dá se říct, kteří chtěli dělat něco, co je baví, a to bylo to pivo. Takže když přišlo na to, jak přímo název, tak se vlastně tam jsou ty dvě varianty, které se říkají. Každý říká něco jiného. Jedna z nich je teda ta, že vlastně podle Alexandra Volta to chtěli udělat, a druhá, že vlastně tady byl Walt Disney naproti vlastně ve vile. Není to úplně jako ověřený, kdy a jestli byl. Rozhodovalo se teda, jestli Walt jako Walt Disney, to znamená, to je stava, že vařím Pocahontas, Nema, a takovýhle by mě asi úplně nenaplňovala. A pak byla ta druhá, teda ta elektřina, která teda mě osobně se líbí a je zajímavá. A z začátku mi to tolik nedávalo, ale myslím si, že teďka ty názvy, které máme, ať už to začínáme u nějakého startéra, což je de facto devítka, krásně řečeno starter, člověk tím začíná, anebo až po nějakého vypínače, což máme nějakou tu nejsilnější pivo, tu 24, kterou děláme na Vánoce. Jdete cestou spodně kvašených piv, nebo jdete i tou novodobou českou cestou svrchňáků? Dneska máme asi nějakých 620, možná už 30 druhů piva. A mezi ně samozřejmě patří i spodně kvašený piva. Ty bohužel kvůli tomu, že ta kapacita není moc velká a ten zájem o to pivo je velký, tak převládají samozřejmě ty svrchně kvašený piva, ale i ty spodňáky vlastně takzvaně děláme, to znamená hlavně přes zimu, kdy ten prostor na těch ležáckých tancích je. A problém v tom, že samozřejmě, když udělám ležáka, budu chtít udělat pořádně kvalitního českého ležáka, nějakou dvanáctku, tak mě prostě musí aspoň ty dva měsíce na tom tanku zrát. A samozřejmě proti tomu strašně kvašenému pivu, kde mě stačí těch 14 dní, protože tam je potřeba spíš, aby to bylo vonavý, čerstvý, mladý, než starší, tak tam prostě ten rozdíl je. No. Prostředí pivovaru je pestré. Pro letní období je zde příjemné posezení se speciálním bufetem. Konají se zde i hudební akce nebo se spřátelenými pivovary i malé festivaly. Zajímavostí Voltu je také skutečnost, že má svoji vlastní chmelničku. Jednou za rok se tak můžete těšit na speciál, který tento pivovar připravuje. Michal Kvapil, Tývka, CZ.